Sluníčko před malou chvilku vyšlo, tak jsme se rozhodli, že taky někam jdeme. Nacházíme se na Šumavě a kam jinam bychom mohli jít než na nejvyšší horu z české strany na Plechí. Naše cesta začne tady u Schwarzenbergského kanálu, který nás bude po cestě chvíli doprovázet. Podíváme se také na jedno z 5 ledovcových jezer, Plešné jezero.